vás všechny zdravím u tohle videa. Je taky shrnutí podzimní sezóny, jak to probíhalo, jak jsem si to užil a tak. Bylo to fakt náročný. Připravoval jsem sebe vlastně na závody do Maďarska, do Německa a připravoval jsem 3 závodníky vlastně na kondiční soutěže. Takže to tak nějak jakoby krylo. Musím říct, že jsem jako premiéru, to byl vlastně největší počet mojich závodníků, 3. Uznávám fakt všechny, kteří připravují tolik lidí, i víc, že jo, jsou lidi, kteří připravují víc lidí. Třeba moje přítelkyně připravovala i víc lidí. A je to fakt masakr, protože už to nejsi jenom ty, ale musí se starat i o ostatní. A bylo to někdy fakt složitý, fakt mi z toho dost často jebalo. Že teď máš do starostí sám se sebou, si vyčerpaný a prostě do toho ti píšou lidi, ale tyhle prostě, ještě oni šli poprvé, takže to bylo strašný. Musíš jim všechno zříct, že jo, všechno jim pomoct, ale zase je super, že vlastně zapomeneš sám na sebe a už to děláš tak nějak automaticky, protože už víš. A samozřejmě jsem měl kolem sebe lidi, kteří mi pomohli. Nechci je jmenovat, že jste někde znáte. Taká Ráďu tu znáte všichni, že jo, takže ta mi pomohla. Se vším teda. Za což jí jsem strašně vděčnej. A jak jsem si to užil? Užil jsem si to náramně, protože ty moje závody byly suprový, ale já mám vždycky takový, já si to moc jakoby, nebo užiju si to, ale když to, tak z toho nejsem nějaký odvařený. Ale pak vlastně ještě ty kondičky, tak já jsem z toho byl úplně hotový. Ty první závody se nám moc nepovedly, bylo prostě špatný, že většinou ty první závody to není úplně ono, nevíš, jak se pohybovat na tom pódiu, takže to nebylo úplně dobrý. Druhý závod už byl lepší, tam vlastně Bohouš urval 4. místo a to bylo taky, já jsem natočil to video hned potom, vlastně po tom Pevanu a on tam skončil vlastně 13. z 16. A psali mi lidi, jak neměl formu a tak, pak jsme šli vlastně za 14 dní, Bohouš 4. místo, forma úplně jinde. A už nikdo nic nepsal, víš co? Už nikdo nic nepsal, prostě super, tyhle. Pak jsme šli ty 3. závody a Bohouš to vyhrál, takže já jsem happy. Vyhrál teda juniorskou divizi, jakoby. Absolutka, o kousíček mu utekla, ale tam byl Petr Žuček, ten tě zdravím. Ten vypadal fakt skvěle, jakože fakt krásná forma, takže jsem s tím úplně v pohodě. A vlastně Míša, co jsem taky zmiňoval, že cvičí vlastně chvíli, lidi mi psali, ať ji neposílám na závody, že je to hrozný a tak. To urvala 5. místo, dala si iWalk, bylo to skvělý. Pak jsem měl Martina ještě. Martin první závody taky nedopadly úplně podle jeho představ. Druhý závod už byl druhý vyvolávání, zlepšil to o 100% všechno, ten projev, formu. Takže já jsem byl strašně spokojený na těch posledních závodech, které nám vyšly krásně. Ale nejlepší na tom bylo, že jsme drželi jako tým, že prostě jsme tam byli každý pro každýho a pomohli jsme si. Jinak kondičky, ta úroveň, jakože jsem úplně byl překvapený, jaká je úroveň na kondičkách letos, jaká byla. Fakt kluci i holky měli skvělý formy, fakt jsem jako byl překvapený. Že až mi to přišlo jakoby hodně na kondičky, jsem si říkal, jako kondičky měly byly začátečníky a ty lidi už nevypadají jako začátečníci, ta úroveň šla strašně nahoru, takže mi to přišlo dost brutální, ale co se týče atmosféry, na všech závodech to bylo super. Fakt takovýhle závody, to jsem si nikdy jaka neužil. Většinou ty kondičky byly jaký napjatý, že jak tam byli lidi poprvé a tohle, tak to strašně hrotili. Jsem dřív říkal, že tam chodili umřít ty lidi. Teď už to bylo úplně suprový. Nevím, jestli jsem chytil dobrý lidi, ale prostě bylo to fakt bomba. Jinak přišlo za mnou strašně moc, hlavně kluků teda, fyziků. Jsme tam kecali, bylo to super. Každý jsem prohodil pár slov, takže mi to přišlo jako suprový, že oni přijdou za tebou. Ty vlastně neznáš, že jo, ty kluky, bohužel. Ale oni tě třeba sledujou, přijdou za tebou a pokecáte, tak je to taky jako dobrý, no. A mě ten příběh vždycky zajímá, víš, jakože ty závody máš to jednou za čas. A když ty lidi tam začnou sdělovat příběh, jaký to měli přípravě, jejich i problémy a tak, tak prostě je to zajímavý. Je to fakt zajímavý. Ale co jsem chtěl říct, co je úplně brutální, když tam vidíš stát ty svý lidi potom na tom pódiu a víš, co za sebou mají, jaký mají ten příběh, tak je to strašně jakoby dojemný. Fakt to jako prožíváš hodně. Já jsem to dřív takhle neměl. Já jsem připravil Matěje, že jo? A ten byl úplně v pohodě, prostě to byl dříč, tyjo, úplně skvělý podmínky, měl všechno. Ale tak, když jsem viděl tyhle lidi, co jsem tam měl teďko, tak to bylo takový fakt mazec.
Třeba Martin vlastně měl jít na operaci, že jo, nešel, neklaplo to, takže vlastně šel závodit a vůbec jsme nevěděli, měl přípravu 6 týdnů, jo. Takže mazec. Bohouš vlastně ten byl na operaci s kolenem dvakrát, jo, před přípravou. Takže jsme vůbec nevěděli, jak to vůbec bude, jestli taky půjde, že jo, a šel. A Míša to cvičila chvíli, že jo, říká, zkusíme to, hele, bude tě to bavit, nebude, a potom do dalších sezon uvidíme. Takže to bylo masakr, jako. Fakt jsem to strašně užil a těším se na další sezóny. Uvidíme si na jaře, tam někoho budu mít. Asi jo, měl by tam někdo být. Takže to bude super. Jinak teda, co se týče mě, tak mě píšete často, už jsem to říkal ve videu, že vlastně se teďko rok pauzu určitě a budu závodit až 2021, co si urovnat nějaký osobní věci a všechno, protože sice tenhle rok byl jakoby skvělej, ale zanedbal jsem strašně moc lidí a teď na to doplácím, takže soustředil jsem se v podstatě jenom sám na sebe a nebyl to úplně dobrý tah, takže já musím zamakat tadyhle na tom hlavně, pořešit si osobní věci, nabrat kila a 2021 se uvidí, no. Půjdu potom tvrdě. Takže asi tak. Jinak ještě všem chci poděkovat za podporu, za support. Strašně moc si toho vážím a fakt to bylo dobrý, no. Fakt jsem z toho měl radost, že to krásně vyšlo všechno. Co víc říct, no? Už nevím. No nic, co můžu říct, no. Na mojí proteinu je Black Friday, vole. 42% pod kódem z bahna. Takže tam naběhněte a můžete si něco pokoupit, něco pěkného. Je tam všechno úplně, takže tak. Mějte se hezky, díky, že jste se dívali, dejte odběr, like a td, jak jste zvyklí. Na Instagramu jsem betonfandis, tam jsem aktivní každý den, celý den, takže tak, no. Jinak klienty nový nabírám, asi až od nového roku a teďko přes prostě jsem přijde, že se všichni zbláznili. Je to fakt brutál, takže od nového roku naberu nějaký lidi, ještě nevím kolik. Musím si to promyslet všechno, takže kdybyste měli zájem, tak se ozvěte a nějak se domluvíme. Páčko.